dobře, podíváme. Takže úplně stejný to, že jo, útok na enemy armor. Jo, akorát u Nijmegenu. Nijmegen. No. Tak mi to letadlo moc dobře nefunguje, něco mi tam chybí, nevím co. Jemu chybí kus levého křídla. Tyhle, odkud spadnul, a jestli jsem vůbec neviděl. Ze zhora, tyhle, ze no zhora normálně. No. Já jsem ho taky neviděl. No. Pozdrav dostal. Tak co nemáš tady kamarády, nevypadá to. A vy nějaký velký město, trošku na sever, to bude asi Maastricht. A už nebo... se rozlomil, nazdar. A no, tak super no. A to bude Tilburg asi. Takže druhej. Tak jo, pryč. 230 nějakej, budu stoupat trošku. Tak, jo, s tím se přistává.